době digitálních počítačů a samých elektronik. Četl jsem si o tom, kolikrát pravá láska zmáčkne zvonek. Psali v bulvárních časopisech odborné články expertízy. Když za dveřmi objeví se, no tak proč potom zmizí? Jak si na tom s holkou, která zazvoní jednou? Ta na 50% má duši neposednou. Po očku stále koketuje, stačí jí opít střikem vinným. S tebou si jenom zaflirtuje, odejde s někým jiným. Potom přijde další, která zazvoní dvakrát. Ta na 60% dá ti pěkně zabrat. S tou byste spolu nezestárli, nechceš jí vidět nikdy více. Ta totiž v jednom kuse žádlí a je po romantice. Ta, co zvoní 3krát, přitiskne zvonek dlaní. Tak ta na 100% tvoje city zraní. Má radši chlast a cigarety, melírem drahým maskuje se. Z blondýny rovnou do brunety, pak upadá do deprese. Žádný matematik nespočítá čísly, kolikrát se má zvonit, nevěřte na nesmysly. Než nějaký bulvár, já vím lépe, vždyť je to jasné ve finále. Láska tam nezvoní, tak klepe, zaklepe, tak řekni